Dobré, horké letní odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí a je tady pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí. Nejdříve však bych chtěl pohovořit o dvou nebo třech záležitostech. V první řadě jsem dostal několik mailů, zda se budu vyjadřovat k tomu přelomovému rozhodnutí Hradeckého soudu o vydání majetku potomkům rodiny Walderode, přičemž víme, jak to s ní bylo. Vyjádřím se k tomu. Takže v první řadě my, Svobodné rádio, zásadně odmítáme prolomování nebo prolamování Benešových dekretů a v tomto případě to prolomení Benešových dekretů bylo, protože majetek této rodiny byl zkonfiskován státem na základě takzvaného malého dekretu prezidenta Edvarda Beneše. Malý dekret byl dekret, kterým se zbavovaly majetky prokazatelným, vysokým a vůbec nacistům. Protože Walderode v té době za okupace se celá rodina zřekla českého občanství, přijala německé občanství a dokonce byl pan Walderode vysokým důstojníkem Henleinovy strany a potom byl i v těch ozbrojených složkách. Existují fotografie na Pražském hradě, kde stojí vedle Konráda Henleina, Karla Hermana Franka a byl to podle dokladů právě on, kterým měl vytipovat jako odstrašující případ vesnici, která bude srovnaná se zemí a obyvatelé vyhlazení. Byly to Lidice. A tento člověk potom nějakým záhadným způsobem dostal v roce 1947 zpátky české občanství, ale odešli do emigrace. Teď se o ten majetek, například nádherný a perfektně renovovaný zámek Hrubý Rohozec, ucházejí a krajský soud jim ho přiklepl v Hradci Králové. Na Aeronetu už okamžitě vyšel článek, že SPD to nevadí, že se vrací majetky nacistům a že jim nevadí prolomení Benešových dekretů. Jedna paní, naše posluchačka, mi dokonce psala dva nebo tři maily, zdali se k tomu vyjádřím. My jsme se vyjadřovali. A vyjádřím se tedy ještě jednou. My jsme zásadně proti tomu a iniciovali jsme u předsedy Bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky poslance SPD Radka Kotena, aby nechal prověřit možnosti odvolání se nebo podání odporu proti tomuto rozhodnutí. Ve vedení SPD se o tom také hovořilo a podle pana Radka Kotena už na tom pracují právníci SPD, kteří to musí dát do té čistě právní formy, aby se podalo odvolání nebo odpor a buď to bude rovnou k ústavnímu soudu pro porušení zákona, anebo k Nejvyššímu správnímu soudu, to nevím. Ale není pravda, jak opět psali, že se SPD o to nezajímá, že se o to nestará. Není tomu tak. Samozřejmě okamžitě po zveřejnění tohoto pobuřujícího rozsudku začalo SPD konat. To, že nebyly jejich názory zveřejňovány v masmédiích, mainstreamových masmédiích, to je pochopitelné, protože to by přece přihrálo body SPD. Žádná jiná strana, pokud mám informace, tedy ani KSČM, se proti tomu neohradila. Zatím jediné SPD. Ale lze předpokládat, že KSČM na tom pracuje také. Uvidíme. Mám slíbeno od pana Radka Kotena,
že jakmile bude něco známo blíže v této záležitosti, okamžitě nám dá informaci, abychom to mohli zveřejnit. To je jenom pokusný balónek, tato kauza. Musíme si uvědomit souvislosti. A ty souvislosti mají i s nedělní demonstrací Milion chvilek v Praze. Protože sudecký Landsmannschaft ve spolupráci s Evropskou unií, s Georgem Serešem a s dalšími organizacemi usiluje o zrušení Benešových dekretů komplet. Tedy všech Benešových dekretů, které prezident Beneš vydal na základě usnesení postupimské mírové dohody, která samozřejmě umožňovala, a nejenom umožňovala, ale přímo nařizovala vítězným státům, ke kterým se Československo, potažmo Česká republika, také řadí, aby vystěhovali a odsunuli Němce, kteří se angažovali s nacismem. Buď byli členy Henleinovy strany nacistické, nebo byli členy NSDAP. Obě tyto organizace byly Norimberským soudem uznány jako zločinecké organizace. Dále byli odsunováni ti Němci, kteří sloužili ve Wehrmachtu, v jednotkách SS, ale i v jednotkách takzvaného Freikorpsu, neboli Ordnungů, mezi Ordnungy, ty, kteří mají na svých rukou krev desítek, možná stovek českých občanů, nejenom po Mnichovu, ale dlouho před Mnichovem. Takže toto má souvislost. Ti lidé, kteří tam byli, si to vůbec neuvědomují. Oni si neuvědomují, že se nejedná o Babiše. Babiš strašlivě vadí, osoba Babiše, strašlivě vadí Evropské komisi. On není euroskeptik. On jenom lavíruje, aby si získal, nebo aby udržel si popularitu v českých zemích, jakou má, a preference tomu odpovídají. A zároveň se nemůže postavit tak jako Viktor Orbán ostře proti Evropské unii, protože moc dobře ví, že by mu banky, které jsou třeba Deutsche Bank, které jsou ovládány americkou Goldman Sachs a tudíž Rothschildy, že by mu zlomili vaz. Takže to je ten problém pana Babiše. Nicméně ti Milion chvilkaři si vůbec neuvědomili, že Andrej Babiš odmítl podepsat klimatizační pakt. Oni mu to vyčítali a vůbec nevěděli, co to znamená. Takže to vysvětlím. Státy, které tento protokol podepsali, se zavazují, že zruší na svém území jaderné elektrárny, omezí výrobu elektrické energie z tepelných elektráren, které nebudou opatřeny nejvýkonnějšími odsiřovacími filtry. Takové elektrárny by se daly spočítat na prstech jedné ruky, protože ty normy naschvál Evropská komise neustále a neustále snižuje a zpřísňuje. Vidíme to i na osobních autech a je to nesmyslnost. Co to znamená? Teď SPD na popud paní Aleny Vitáskové podává k ústavnímu soudu stížnost na neoprávněné zdražování energie, elektrické energie a plynu, které od nového roku na nás uvalil ČES, což je podnik se státní účastí 51%. Nebyl k tomu žádný důvod. Navíc energetický regulační úřad Maďarska toto zdražení odmítl a v podstatě přijalo usnesení, že zůstanou ceny elektrické energie na výši roku 2018. U nás se to nestalo.
A toto, ten globální klimatický pakt, který odepřel podepsat Andrej Babiš, a to jako, musím znova říct, není to můj šálek kávy Andrej Babiš, tak by znamenalo snížení výroby elektrické energie a cena by se mohla strojnásobit. A podívejme se na to, jak už dnes zápasí lidé, kteří například lidé, kteří mají víc dětí, žena je doma, má jenom tu mateřskou, a kdyby se strojnásobila cena elektrické energie, tak už by to tito lidé nemuseli poplatit. A to už vůbec nehovořím o důchodcích žijících v nájemních bytech samostatně, to znamená o vdovělé a ženy a muži. Ti jsou na tom opravdu nejhůř. Takže proti tomu protestují, proti tomuto člověku protestují ty miliony chvilek, aniž by tušili, že ta nevůle Evropské komise a Evropské nebo Rady Evropy je i z tohoto důvodu, protože se nechceme nechat sežrat čtvrtou říší. Další věc. A teď se dostávám k tomu vypuštěnému balónku soudu v Karlovarském Králové a Walderode vydání majetku, včetně zámku Hrubý Rohozec rodině Walderode. Toto je připravováno dlouho. Bylo to přesně načasováno. Ti lidé, kteří tam byli, netuší, že podporovali sudetské Němce a jejich požadavky na vrácení v podstatě celých Sudet. Mají to dlouhodobě vypracované. A proto tam také vystupoval onen Jáhen, což je nevysvěcený kněz ze Sudet, a ti lidé to vůbec nechápali. Na druhou stranu, já jsem příznivec a vyznavač naprosté svobody. A tudíž tito lidé, ať jich tam bylo 200 tisíc nebo kolik kilo, třeba 250, je mi to jedno, tak tito lidé mají právo vyjádřit svůj názor a jsem velmi rád, že se tam nestrhlo nic, co by zavánělo akcemi prezidenta Macrona vůči žlutým vestám. Na druhou stranu jsem byl pobouřen, když jsem viděl, že někteří ti účastníci mají ty žluté vesty, protože to je jenom taktický tah, aby ta veřejnost je spíše přijímala, protože všeobecně mají žluté vesty v České republice podporu. Takže to bylo jenom kvůli... A teď se podívejme, o co těm sudeťákům jde. A hrozně málo lidí vůbec ví, o co jim jde. Tak si to řekněme. Když se řekne, vážení, Benešovy dekrety, pro mnoho z nás to představuje jakýsi vágní, abstraktní pojem. Znova zopakuji, prezident Beneš těmi dekrety jenom plnil usnesení postupimské dohody vítězných mocností druhé světové války. A protože jsme ještě neměli ustanovený parlament, aby byl zákon, musel vládnout pomocí dekretu. To, co o nich psal, víme všichni, nebudu to opakovat, že přijde čas, kdy to budou zase sudeťáci zpochybňovat a tak dále. Zajímavé je, že z České republiky se odsunul poměrně malý počet Němců. Všichni ti Němci procházeli přísnými komisemi. A dokonce tady asi 7 nebo 8, možná přes 10%, přesně si to nepamatuju, procent zůstalo. A já na vlastní kůži jako mladý kluk jsem zažil pamětnice toho odsunu Němky v jedné vesnici, tady na Liberecku, na hraniční vesnici, kde se mluvilo jenom německy, protože celá ta malinká vesnice, bylo tam, já nevím, 20 baráků, 30, tak to byli lidé Němci, kteří nemuseli být odsunutí, protože se ničím neprohřešili a zůstali tady. A mluvili německy a česky neuměli po celý svůj život. A nic se nedělo. Ale Češi vlastně nevědí, o co se jedná.
pojďme si podívat, kdyby se zrušily Benešovy dekrety, jaká katastrofa by pro naši suverénní, zatím suverénní zemi nastala. Ztratili bychom, pokud by vyhráli ty sudeťáci to, co chtějí, 22 842 kilometrů čtverečních pozemků. 11 tisíc, vážení přátelé, 11 200 průmyslových podniků, dolů, přehrad a elektráren. Ty jsou na tom území, které tedy požadují. Dále bychom ztratili 3 univerzity, včetně části Karlovy univerzity, protože část patřila o něm 3 hlasům Němců za dob Václava IV. Ještě. Dále bychom ztratili na tomto území 4413 škol, 2862 kulturních památek, zámků, kostelů, klášterů, divadel, muzeí a galerií, a to včetně všech obrazů a exponátů v nich umístěných. Představte si, že bychom ztratili 185 303 domů na vesnicích a 236 818 domů, bytů a dalších nemovitostí ve městech. Všechno to mají sudeťáci spočítáno s německou precizností. A tyto součty se nacházejí v účetním seznamu vytvořeném na základě publikací Habelo-Langbehm. Po odstranění Benešových dekretů by se o majetek začali Němci hromadně soudit. Stejně jako Johana Kamerlander, dědička rodu Walderode. Takže vážení přátelé, tady vidíme, čemu napomáhali nevědomí lidé na Letenské pláni včera. Tomuto. Protože plán Sereše, plán sudeťáků, plán Evropské komise je rozpoutat chaos. A musíme si uvědomit další věc. Musíme si uvědomit, že se nám jedná o suverenitu už tak skolonializované a rozkradené země. Ještě máme hranice. Sice se nehlídají, chodí sem kdo chce, jak chce, nicméně jsou na mapách. Evropská komise a Rada Evropy se vehementně snaží vytvořit evropský superstát pod nadvládou Německa, kdyby se státy, tyto menší státy, jako Česko, Slovensko, Rakousko, ale i větší Polsko, by přestali být suverénními státy s vlastní vládou a stali by se jakýmisi zemskými, německými zemskými zeměmi, jako je třeba Sasko-Anhaltsko, Bavorsko, Porýní-Vestfálsko a další z německých spolkových zemí. Naše vláda by nebyla, náš prezident by neexistoval. Byli by tady jenom výkonní úředníci, gubernátoři po rusku řečeno, nebo podle amerického vzoru guvernéři. Toto je naplánováno. Toto má tady vzniknout. A kvůli tomu 250 tisíc podle pořadatelů lidí v neděli demonstrovalo. Mě by zajímalo, kolik z nich si toto uvědomuje a zajímalo by mě, kolika z nich tento stav nevadí. Takže vážení, takhle to je s tím rozsudkem Krajského soudu v Hradci Králové ve prospěch rodu Walderode. Tam se bude muset velice pečlivě zkoumat, jak a proč v roce 1947 už jsem četl takový článek, že tehdy si to u našich už skorumpovaných úředníků to znova to občanství koupili. Oni tady nežili, koupili si to.
občanství. Měli dvojí, trojí, já nevím. Ale cíl byl jasný. Počkat do doby, kdy se změní režim a kdy budou moci vysoudit na českém státu svůj majetek. Přičemž konkrétně zámek Hrubý Rohozec byl kompletně rekonstruován, kompletně vybaven, je včetně zahrady je skvěle udržován. Z vlastní zkušenosti byl jsem tam, je to nádherný zámek. Proč bychom ho měli vracet člověku, potomku, ta paní, ta vdova, tak Kamerlandová, tak potomku člověka, který rozhodl a vytipoval, že ta pěst zabijácká, nacistická padne na Lidice. Takže to je jak k těm milionům chvilek, tak i k těm, k tomu soudu a rozsudku, který vynesl krajský soud, to znamená opravné prostředky tam existují. Protože teď v současné době spravuje a vlastní stát tento zámek a majetky, očekávám, zatím jsem se to nikde nedočetl, ale očekávám odvolání se i státu. A to v případě, že by se to skutečně stalo, tak ta stížnost tomu ústavnímu soudu nebo nejvyššímu správnímu soudu, nevím, kam by to šlo, kterou by podávalo SPD a jak říkal pan Koten, pracuje se na tom, tak by to jenom podpořilo. Takže nebudeme házet flintu do žita, ale a zase, kdo z vás viděl fotografii toho soudce, tak to je člověk, který byl na světě v 89. roce jako malý dítě. Jestli mu bylo 5 let, on vůbec nemůže vědět, jak to tady chodilo. A mě zaráží, že český soudce dokáže vydat usnesení, které je v nesouladu a v rozporu s Benešovým malým dekretem. Uvidíme, jak to bude se vyvíjet dále, ale jak říkám, pana Kotena se budu na to ptát, že on to bude předkládat a budu potom informovat, co se děje. Další věc, kterou jsem chtěl tady probrat a taky jsme ji už probírali, to je ono znásilnění migrantem té 16-leté dívky u obce Lukavec. Nejhorší na tom je, tragédií na tom je, pro tu dívku je tragédie, co se jí stalo samozřejmě, ale tragédií na tom je, že ministr vnitra Hamáček namísto toho, aby vystoupil v televizi, v české televizi, která by měla být veřejnoprávní a pro takové příležitosti stvořená, a aby tam řekl, že české úřady a ministerstvo vnitra se bude snažit postarat o bezpečnost českých občanů třeba tím, že bude dělat daleko větší ostrahu hranicím na hranicích, aby se sem podobní lidé nemohli dostávat. Zase se na Aeronetu psalo, že prý tady měl český pobyt k trvalému, teda český papír k trvalému pobytu nebo nějaký azylový pas. Nevím. Jestli to jsem nezkoumal, nevím. Každopádně je neoddiskutovatelným faktem, že tento člověk v úterý v 7 hodin ráno opustil bránu věznice v Drážďanech a ve 2 hodiny odpoledne nebo v 1 hodinu po obědě zkrátka byl na českém území a znásilnil to nešťastné děvče. A co se stalo? Zvedla se. Hamáček okamžitě začal nutit policii, ten svůj kybernetický oddíl, aby hlídal diskuzi na internetu v různých sociálních sítích a aby typoval lidi, které budou chtít stíhat za to, že se rozčilovali, že tady nějaký migrant, který tady neměl co dělat, znásilnil a zranil a okradl 16-letou holku, tak namísto ochrany českých obyvatel vydal příkaz, aby byli
perzekvováni, stíháni a zavíráni lidé, kteří se vyjádří na internetových stránkách ostřejším způsobem, než pan Hamáček povoluje. A to je, vážení přátelé, znak fašismu. Protože fašismus a nejhorší fašismus byla nejhorší formou fašismu byl nacismus. Německu dělal totéž. Okamžitě byly zrušeny veškeré spolky, veškeré církve, veškerý tisk. Všechno to měl pod palcem jeden jediný člověk, Adolf Hitler, a jeho noh sledí. Teď se to v Evropě děje taky. Všechno to má pod palcem v podstatě Evropská komise. A náš ministr vnitra, místopředseda Aspen institutu, poslouchá jak hodinky a namísto ochrany českých obyvatel je bude stíhat a zavírat za to, že napíšou rozhořčený komentář. Chtěl bych vidět, co by říkal, kdyby se to stalo jeho dceři. Má-li nějakou. Takže to je další svinstvo. A podívejme se ještě na další věc. Tomio Okamura předtím a SPD a Svobodné rádio před tímto varujeme další dobu. Pravda, stal se zatím jeden případ. Ale co se stalo? Namísto, aby se o tom hovořilo věcně, jak tomu zabránit, aby se domluvili s německou vládou, aby vyhostovali tyto lidé ne kam chtějí oni, ale do země, odkud přišli, tak se začal pořádat masivní mediální hon na SPD a Tomia Okamuru. Já když jsem četl ten rozhovor té holky, té redaktorky, tak se objevuju Tomiovi Okamurovi, že byl slušný. Protože jestliže ona mu říká, jestli ví, že byl ten zločin dokonán a jestli ví, že to byl, že to byl migrant a že byl černej, když už v té době dávno byly jeho fotky z litoměřického deníku na internetu, tak to už opravdu hraničí s debilitou. Já se vůbec nedivím prezidentu Zemanovi, že o většině novinářů říká, že to je žumpa a hnůj. Co říct na novináře, který Tomia napadl tím, že si měl to ověřit lékařskou zprávou, aby se dozvěděl, jak to vlastně bylo. Dále, aby měl spis vyšetřovací, ten novinář je naprostý idiot, co to psal. Já si jméno bohužel nepamatuju. Naprostý idiot a měl by být stíhán orgány činnými v trestném řízení z jednoho prostého důvodu. Protože on nabádal k trestnému činu. V současné právní legislativě totiž platí, že pokud se jedná, tak zaprvé se veřejně lékařské zprávy podle GDPR nesmějí nikomu dávat. Je to soukromý majetek toho pacienta, o kterým samozřejmě ví doktor, ten, pokud by to někomu dal, tak se dopustí trestného činu. Za druhé, pokud se jedná o nezletilou osobu účastníka nějakého trestného činu, tak se nesmí uvádět ani její jméno, bydliště, nic, co by vedlo k její identifikaci. A tenhle ten novinář chtěl slyšet a číst v lékařské zprávě, jestli ta soulož byla dokonaná nebo nedokonaná, je to úplně jedno. Tady aspoň vidíme, co za debily a idioty se může živit jako novinář. Je to neskutečný, co se tady u nás v této branži teď urodilo. Vždycky mezi novináři byli zrádci, vždycky a za každý doby byli mezi novináři slušní lidé. Ale co se teďka děje, to nemá v historii českých zemí koruny české, nemá to obdoby. Tak tady mám právě k tomuto tématu dopis od našeho posluchače nebo SP maila. Přečtu ho celý.
Dobrý den, pane Kapale, ještě k tomu znásilnění Afričanem. Poslouchal jsem po čase, co blábolí náš kazatel VK, a ten říkal, že se jedná o člověka, který měl povolení k pobytu na území České republiky od našeho ministerstva vnitra. V Německu něco spáchal, odseděl si a pak se vracel přirozeně domů, tedy k nám. Takže Německého jsem samo neposlalo. Vím, že VK často překrucuje, ale v tomhle bych mu věřil, protože Socani jsou pěkné vši. A zase jsme u toho, já to nevím. Jestli pan VK má informace, měl uvést zdroje, odkud to má, já to nevím. Je to docela možné, protože pisatel krvopřísedník nebo arcidarci, tak to tady píše, že by mu věřil, nevím. Každopádně tím by se dala i vysvětlit hysterická reakce Al-Hamajdy, aby zakryl svoji vinu. Já když vidím toho vypasaného soudruha, tak se mi chce zracet, tak vej se odporem. Hrozně mi připomíná nadutého Miroslava Štěpána. ČSSD je opravdu největší neštěstí spolu s Piráty a top naší politické scény. Dnes se stydím za to, že jsem je od roku 89 až do roku před volbami 2013 volil věrně v každých volbách. O můj hlas už definitivně přišli a volím jen SPD. Všem na Svobodném rádiu přeji mnoho úspěchů a pevné nervy. S pozdravem, Mirek z Kralup. PS, podle VK může SPD i za válku v Iránu, protože nechce vystoupit z NATO. Takže SPD může i za průlet komety. A dodává VK, že je fanatik. Tak, to máme k tomu. Teď bych se ještě chtěl vyjádřit. V pátek jsme tady hovořili s Ivanem Kratochvílem o tom, že už byla na spadnutí další válka, která by s největší pravděpodobností mohla přerůst ve válku světovou a tím pádem jadernou. Naštěstí si to Donald Trump rozmyslel a po 10 minutách, kdy už letadla vylítly z letadlových lodí, tak je stáhnul zpátky. Naštěstí. Podívejme se na to, proč. To, že Spojené státy mají dlouhodobý plán ovládnout 7 arabských zemí a rozvrátit je a udělat tam chaos tak, aby z nich mohli těžit a drancovat jejich ropu, tak to je, myslím si, známé, o tom nemusím hovořit. Zatím se Iránu báli. Irán je ohromně velká země, má přes 80 milionů lidí, takže to bude zřejmě tvrdší oříšek, než jako byl 10-milionový Irák nebo 8-milionová Libie. To je velká země. A navíc, když bylo první kolo útoků, zatím verbálních a kybernetických, v roce 2014, prosím, už tam byly první kybernetické útoky na Irán ze strany Spojených států, tak již tehdy prohlásil prezident Číny Xi Jinping, že mají Čína s uzavřenou smlouvu o vzájemné vojenské pomoci a že Čína hodlá při napadení kýmkoliv Iránu své povinnosti dostát. To byla Čína. Teď, asi před 2 lety, podepsal Vladimír Putin se Xi Jinpingem další smlouvu o vzájemné vojenské pomoci a byla zakotvena tato vzájemná vojenská pomoc do hospodářské smlouvy v té době na 33 let. Takže to je 3 roky zpátky, takže ještě na 30 let to je. Letos, nepřednedávnem, se konal ekonomické fórum v Petrohradu, kde se opět sešel Vladimír Putin se Xi Jinpingem, čínským prezidentem, a podepsali tam velmi důležitý dokument na vzájemnou ochranu svých investic, ale hlavně zájmů. To znamená, tam, kde má jedna země, smluvní země, tedy Čína nebo Rusko, určité zájmy, například investice, a v Iránu je mají oba,
tak se ty země dohodly ústy prezidentů, že v případě ohrožení těchto zájmů budou spolupracovat a půjdou do toho společně. Takže pokud by byl napaden Irán, tak by byly ohroženy zájmy obou zemí a obě země by měly podle této smlouvy s nimi, teda tomu Iránu přijít na pomoc, ale ani ne Iránu, ale svým investicím, svým zájmům. Tak by to bylo odůvodněné. Navíc, jak víme, velká miliardová Indie odmítla odebírat zbrojní kontingent ze Spojených států a kupuje je od Ruské federace. Například letectvo, nadzvukové letectvo Indie má MiG 29 a potom Sukhoi 35. Jenom pro takovou zajímavost, když bylo cvičení u Anglie letectva, tak si pozvali letku nebo Roy, nebo já nevím, nějaký letadla z Indie, ty ruské, aby zjistili, jestli jsou horší, lepší, zkrátka jaké jsou. Indové nepatří ke světově proslulým pilotům, ale přesto v 8 z 10 simulovaných útoků ruská letadla porazila na hlavu ty americká, anglická, Eurofightery, JAS, Gripeny a další. Takže Indie by se dalo předpokládat, protože je také členem BRICS, že by podpořila v eventuálním konfliktu své spojence z BRICSu. A je naprosto jasné, že, a zase další věc, co jsem s hrůzou četl, to informoval americký politolog George Friedman a vycházel z doktríny bývalých generálů, například Wesley Clarka, který velel, myslím, že v Afghánistánu nebo v Evropě, já nevím. A tam oni počítají 100%, že to mají vyzkoušené s těmi počítačovými válečnými hrami, že by Spojené státy byly schopny zvítězit i na dvou frontách současně. Na evropské frontě proti Ruské federaci a na té jižní nebo jihovýchodní frontě s Čínou. To jsem četl. Ale vycházím se slov, které řekl nejenom Sergej Lavrov, ale i Vladimír Putin, když varovali NATO, státy NATO a Spojené státy před útokem na Ruskou federaci, protože třeba Sergej Lavrov prohlásil, že je svatým právem každé napadené země se bránit všemi dostupnými prostředky, které vlastní. A Vladimír Putin to řekl obrazněji, poetičtěji, a přiznal, ano, vy byste nás poslali do nebe, ale pište si, že my bychom vás poslali všechny do pekla. To znamená, že se jasně hovoří o tom, že se počítá v eventuálním konfliktu s jadernou válkou. A když si vezmeme jenom to fakt, že jaderných zbraní na zeměkouli je tolik, že by zničili celý život na země kouli nejméně 7x a někteří vědci a badatelé a politologové tvrdí, že to je daleko vyšší číslo, tak jaké bychom měli zásluhou Američanů šance na přežití? My tady v Evropě naprosto žádné. Tak to bylo jenom k tomu, ještě co jsem se chtěl zmínit a teď už prosím vemu vás, SMSky, já se omlouvám, ale já vždycky ze začátku chci sdělit, protože já nemám jindy možnost. V žádným jiným pořadu s hosty nemůžu říct myšlenky, protože se ptám na myšlenky hosta. Naši hosté jsou ti, kteří nám tady ty své informace předávají. Já se jenom ptám. A takže své vlastní názory mohu prezentovat pouze v tomto pořadu, který je teda mým pořadem a proto vždycky ze začátku hovořím, co mám na srdci,
k vám, našim posluchačům. Tak, teď mám teda ty SMSky a můžete taky volat. Doufám, že to bude, mám to tady připravený a doufám, že to bude fungovat i v tomto metru. Na telefonu 731 720 756. Pěkný podvečer, pane kapale. Havlerka řádí na Letné a lidé zoufalí a neznaný věci se vezou do pekel. Můj názor je, že ti, co tam jdou, tak ze 70% vůbec neví, o co jde. Díky za svobodné rádio a jeho názory. Michal z Brna. Já tady prozradím, že od 19 hodin bude Soňa Zikmundová tady mít jako hosta Moniku Piloni, která byla na té Letné, takže se budou o tom, co tam zjistila Monika, bavit. Já tam nebyl, ani bych tam nešel. Tak další SMSka. Ale máte, pane Michale, pravdu. Ti lidé skutečně nevědí, o co jde. Oni totiž ani... Oni řeknou, no spede, to jsou fašisti. A když se zeptáte na definice fašismu a proč jsou fašisti, tak to nevědí, protože jim to někdo nakoukal. To jsou lidé, kteří o tom nevědí zblanic. Ale něco se děje, tak si tam jdou zařádit. Dobrý den, pane Kapal. Výjimečně jsem se díval na včerejší otázky Václava Moravce na druhou část, kde byl hostem Havlíček, ministr průmyslu, Ilona Švihlíková a Švejnar. Současná vláda jako první po roce 89 se snaží změnit postavení závislé ekonomiky v České republice. Zvláštní bylo, že Moravec, který nesnáší pana Zemana a tím i Babiše, byl nezvykle neútočný, kdy dokonce přitakával. Mne by zajímalo, jestli toto ví 200 000 ovcí na Letné. Protože pokud padne vláda, tato snaha se zničí k radosti z Kopčáků. Pro mne jsou demonstranti hlupáci a zrádci, a je mně jedno, jestli vědomně nebo nevědomně, píše Jiří Neuberg. Pane Neubergu, máte naprostou pravdu a já to ještě rozšířím. Tam totiž na té Letné, tam padalo jenom dvě jména, aby odstoupila ministryně Benešová a aby abdikoval pan premiér Babiš. Nikdo tam neřekl proč. Protože oni to nevědí. Oni vlastně nevědí, co by se dělo. Podívejme se na Polsko. V Polsku sice je prezidentem pan Duda, premiér je Morawiecki, ale celý chod země řídí ze ZANu pan Kaczyński, předseda PIS, teda Práva a spravedlnost, který se do těch vrcholných funkcí nechtěl nechat napsat kvůli svému bratru prezidentovi, který zemřel při leteckém neštěstí. A kdyby abdikoval Andrej Babiš, tak by tam přišel Faltýnek, ale z politiky by se nezměnilo vůbec nic. To je jedna věc. A druhá věc, jakže nemám rád, když chodí do politiky oligarchové, protože oligarchové chodí do politiky hlavně kvůli tomu, aby svůj z teritorium, království nebo říši, nebo jak to chceme nazvat, aby ji zvětšili, aby měli ještě víc peněz, aby vládli ještě větší mocí. Takže to nemám rád. Nicméně musíme přiznat i my, kteří nemáme rádi oligarchy a pana Babiše, že máme tady nejnižší nezaměstnanost. Dokonce máme tady poptávku po pracovních místech. Nikda, žádná vláda nepřidala důchodcům tolik peněz, kolik tato vláda. Na rozdíl od Sobotkovy vlády se ekonomika stabilizovala. Tak proč ho chtějí vyhazovat? Kvůli Řepce? Ano, Řepku bych zakázal. On si prosadil, že na rozdíl od Evropské unie tady se bude přidávat biopalivo další léta, aby vydělával. Tomu vyčítám. Ale v roce 2017 byly svobodné volby. Byly cinknuté, ale tím cinknutím se tam dostaly strany, jako je TOP 09, STAN, KDU, ČSL a další. Každopádně nebyly cinknuté ve prospěch Babiše, to spíš naopak. A přesto vyhrál Babiš s téměř 30%.
ti idioti, co píšou na Facebook, tak říkají, když tam někdo argumentuje, že 200 lidí 200 tisíc nebo 250 tisíc lidí nespokojených s politikou Andreje Babiše, takže je to jenom malá část z těch, kteří tam nepřišli, a je nás 10,5 milionu lidí. A oni tam argumentují jako idioti a demagogové to, co mají naučený. 30% lidí volilo Babiše, 70% lidí ho nechtělo. Tak jaká pak většina? Ale oni nemluvili o volbách, ti pisatelé. Oni mluvili o tom, že kdyby byl Babiš tak nenáviděn v celé republice, no tak by Letná nestačila. Tak by tam byly miliony lidí všude. A to nebylo. Takže tady aspoň vidíme, jak ty lidé neumí argumentovat, mají něco naučené. A řeknu vám ještě to, co jsem dostal od jednoho našeho posluchače. V drogarce se bavili dvě 18-letý holce od někud z venkova. Nevím, nepamatuju si odkud kde. A ona říká, hele, co budeš dělat v sobotu v neděli? A ona říká, no v neděli jdu do Prahy. A proč? No tady chcípnu pes a tam aspoň bude nějaký bugr. Proto tam jezdili. Navíc tam byly zaplacené autobusy, třeba z Moravy. Já bych rád, aby se mi ozval třeba mailem nějaký člověk, který byl na té demonstraci v Praze a řekl mi, jestli si musel zaplatit těch 1000 korun, nebo 800 korun, kolik stojí ten autobusový lístek. A nebo jestli to měl gratis. Mě by to moc zajímalo. Protože i když prý lidi poslali 5,6 milionů korun, tak máme informace zase od některých lidí, posluchačů, že se nabízeli různě po venkově odvoz, přivežení zpátky a ještě nějaké peníze, když tam pojedou ty lidi. Tak nevím, jestli i na té Moravě to tam takhle nabízeli. Každopádně na druhou stranu jsem rád, a to tak, že velmi, že se těch 200, nebo jak říká pořadatel, 250 tisíc lidí, a je mi to úplně jedno, kolik jich tam přesně bylo, tak jsem velmi rád, že se to nezvrhlo v násilí. Já jsem se toho obával. My jsme měli informace o tom, že už jsou připraveny skupinky Antify, které vyprovokují řežbu tak, aby musela zasahovat policie, aby mohli řvát do světa, že demokratické shromáždění bylo rozprášeno policií. Jsem hrozně rád. Já vím, že se nemá říkat hrozně rád, takže velmi rád, že se nic takového nestalo. Na druhou stranu, jak už jsem řekl, jsem naprostý vyznavač svobody. Jestliže tito lidé mají tento názor, je lhostejno, jestli s ním souhlasím nebo nesouhlasím, ale mají právo se tam sejít, mají právo tam vykřikovat svá hesla, mají právo si tam pozvat své zástupce, ať už se jedná o lidi, kteří jsou, řeknu, trošičku podivní, například pan Banga, protože to je opravdu literární a umělecký génius, když vím jeho texty. A navíc ho nespívá, on jenom řve, protože ty rapeři zpívat neumějí. Tak to už je otázka jiná, nicméně na to mají právo. A já jsem hrozně moc rád, že se tam nic, z čeho jsem se obával, nestalo. Další SMS-ka. Dobrý podvečer, pane kapelé. Nebojíme se říci nejen pojem gubernátor, guvernér, ale přece rovnou říšský protektor. S pozdravím, Oldřich z Prahy. A ti mejdanisté, i ten soudce, jde o jasné prolamování našich hradeb. Díky Svobodné rádio jste dnes jak Londýn za války a to je moc důležité. Děkuji. Já, pane Oldřichu, děkuji vám. My jsme tady právě proto a proto jsme taky vznikli, abychom říkali to, jak se ty věci mají a říkali pravdu, která se nikde jinde neobjeví a neuslyší se. Právě proto jsme tak nenávidění u těchto lidí a
proto jsou na nás dělaný ty útoky všelijaké. Ale ano, můžeme říct říšský protektor, protože se v podstatě jedná o čtvrtou říši. Dokonce jsem se dneska setkal s názorem někde na nějaké diskuzi, že takhle prosím, diskuzi na portálu Nová republika, nečtu diskuze u různých novinek a těchto těch lživých těch stránek, ale diskuzi si přečtu na Nové republice, na Sedmé republice Martina Konvičky a na protiproudu pana Petra Hájka. A i tam jsem se setkal právě s tím, s názorem, že vlastně druhá světová válka vůbec neskončila, že trvá tím, že se to, co se nepovedlo vojensky, tak se děje teď zabíráním území, se děje ekonomicky. I tak by se to dalo říct. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý den, tady Ruda z Prahy. Pane Kapele, jenom zajímavost, 23. na serveru zprávy byl publikován zápis z jednání ze sudeťáky v Mariánských Lázních před 26 měsíci. A tam byly hlavní body. Rozštěpit české vlastenecké frakce tak, aby nebyly ochotné navzájem spolupracovat a neschromažďovali odpor proti německým zájmům v České republice. Za druhé, postupná relativizace historie tak, aby se stala kompatibilní s německým pohledem a uspořádáním nové Evropy podle Berlína. A za třetí, přimět českou vládu, aby sama a dobrovolně usilovala o zrušení Benešových dekretů. Podrobnosti teda vám pošlu mailem, ale dokresluje to vlastně pozadí, jak jste říkal, organizátoru Milionu chvilek. Ano, já teda, abych se vám přiznal, tak já ten materiál mám, ale kvůli tomu, aby to netrvalo dlouho, tak jsem ho tady celý nepřečetl, ale můžu to přečíst, není problém. Ale když mi to pošlete ještě jednou, budu rád, děkuju. No, publikoval to bývalý poslanec Bohumil Chalupa. Já vím, ano. Děkuju, děkuju. Jo, takže ano. Posílám. Pošlete. Ono se jedná taky o to, přesně jak to tam bylo, rozdělit naši společnost. A teď si vezmeme, co nový světový řád už od roku zhruba 1965, co prosazoval přes ty své výkonné organizace, tedy Římský klub, trilaterální komisi, Bilderberg. Vím o tom, no, ale tady to jednání bylo vlastně 28. až 30. dubna 2017 v Mariánských Lázních. Ano, já o tom vím, ano. Jo, takže v podstatě jedou podle plánu. Jedou podle plánu, přesně. Já jsem chtěl jenom říct jednu věc. Oni nejedou jenom podle plánu sudeckých Němců a Sereše, ale naplánoval nový světový řád, naplánoval vznik chaosu. A podívejte se, ten chaos vzniká. Tady tím vzniká chaos. Otřásají se vlády. Na Slovensku se to povedlo. Na Ukrajině byli mrtví. A toto bychom neměli dopustit a toto bychom měli neskutečně říkat. A přesně tak, kdy se potvrdil to, co jsem říkal, načasování na tu Letnou těch Milion chvílek právě s těmi požadavky těch sudeťáků a kvůli tomu teď těsně předtím padl rozsudek v kauze Walderode. No a ještě teda jedna poznámka, to, když tak vám pošlu taky odkaz. Existuje nová webová stránka, na které jsou publikovány dokumenty získané z ruských archivů v Moskvě. Jo. A týkají se toho Walderode. Hmm. A dokonce k tomu je natočený i video, kde teda z toho citujou. A v podstatě jsou to vlastně záznamy, kolik lidí teda on poslal na smrt teda, jo. Já jsem to video viděl, ale to video je pro mě... No takhle, k tomu existuje nová webová stránka,
kde teda... Pošlete mi odkaz na tu stránku. Pošlu odkaz. Ano, ano, děkuju. Jinak děkuju za práci a myslím si, že nebudeme mít okurkovou sezónu letní. Já taky myslím, že ne. A je o to, jde o to, abychom teda opravdu si zachovali kritické myšlení a národní hrdost. Jo? A ještě ano. Jednu perličku vám řeknu. CS Film, ta televize, ano, znám. Odvysílala před tou demonstrací čtvrtý díl husitské trilogie Jan Roháč Dubé, kde byl nádherný závěr. Já teďka jenom, jestli si to teda dokážu reprodukovat, v podstatě to bylo řečený: lidé český, tvé kořeny pevně tkví ve tvé zemi, sestup k ním a koruna opět po čase vyrazí svými ratolestmi. Když nejvýš dostoupí tvé utrpení a ponížení nejtíž dolehne, v jednotě vždy najdeš svou slavnou slovanskou rodovou sílu. Jo, takže to si myslím je takový poselství. Ano. Těch předků, který bychom si opravdu měli připomínat. Měli bychom si připomínat, ale oni si to připomínají právě ti. Na tom. A myslím si, že i Svobodný rádio vlastně pracuje v rámci daných možností na vytváření té jednoty aspoň posluchačů. Jo? Ano. Jinak přesně tohle si ale říkají, v jednotě je síla a vlastenci, oni si myslí na ty letné, že jsou vlastenci. Jo? Takhle, tam je asi podle mýho názoru jiný problém. V podstatě té manipulace, oni se tam dostali díky manipulaci. To jistě, ale to oni netuší. A vtip je v tom, že řekl bych to, co vlastně reprezentuje dneska školství. Mám ten pocit, že jste taky zveřejňoval témata bakalářských prací na filozofické fakultě a tak dále, ale tam v podstatě se historie neřeší, takže těch lidí, kteří vycházejí ze škol, který by kriticky mysleli, je velmi málo, jako jo, si myslím. Takže nezbývá, než teda tu osvětu šířit a věřím tomu, ten princip pošli to dál, když vlastně je možný se vracet i k archivovaným pořadům od vás, že ta práce sice je na delší trať, ale je záslužná a díky vám za to. Děkujeme moc za uznání. A tam ten odkaz na ty stránky mi pošlete určitě. Pošlu. Děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Tak to budu rád na ty stránky, protože já jsem to video dostal taky, ale je pro mě nedůvěryhodné. Nebudu tom komentovat více, ale ty stránky bych budu rád, když se na ně podívám. Tak, mám tady další SMSku. Pane kapele Hamášek a dcera, ten má svýho upoceného krtka psychopata Pochcu. Ti spolu s Junkersem vystačí, toho vezmou do trojky s pozdravem Petr z Prahy. Já vím, já jsem jenom říkal, že kdyby se to stalo jemu do rodiny, tak já vůbec nevím, jak na tom je, to nevím. Tady ještě další píše. Zdravím vás, pane kapele, ta velká krysa či velká kurva VK opět šířila lži. Údajně měl černoch české povolení k pobytu. Nevynechá jediné vysílání, kdy nejde po SPD, už i na Klauze útočí. Ten Adam B. Buzna Bartoš je určitě konfident a spolupracuje s ním. To samé Jirásek, možná ho naverbovali také za to, že ho nebudou stíhat. A pan Hlávka je tak naivní, ten ani neví o světě. Párkrát mu tam volal chlap, co se vydával za ženskou a on se nechal tahat za nos. Ještě, že vás máme s vlažnou kládou VK a Jiráskem se zatočil, jak se patří. Ironit je něco jako 168 nebo Newsroom, ale proti alternativě. Moc vám fandím, Petr z Prahy.
Takže díky moc, pane Petře z Prahy. Víte, ono to bylo těžké, protože každý dobrý zpravodajec, když si získává, když se vydává do tábora nepřítele, tak si musí získat důvěru. A je to dlouhodobá práce, takže musí posílat ze začátku, a víme to ze mnoha špionážních, ne románů, ale popisů těch skutečných špionů. A hovořil třeba tady o tom pan Paul Reich, který byl takovým špionem. A on nedávno tragicky zahynul při autonehodě a už se zase šířili všelijaké fámy, že to nemusela být nehoda takové. Přitom já vím, já znám tu křižovatku a pan Paul Reich přehlíd bohužel tu cisternu, ale to je jedno. A ten právě říkal, že to trvá velmi dlouho a velmi se musí dávat poctivé, pravdivé informace o všem, které tomu zadavateli neškodí až tak moc, ale které se dají ověřit, aby se uvěřilo tomu agentovi. A jakmile si získá důvěru, tak teprve potom se začne podvrhovat informace směrem, jakým ten řídící důstojník uzná, nebo ten zařídící strana. A to je přesně ten moment, kdy se to stalo i tady s tím útokem před parlamentními volbami. Získala se důvěra, lidi věřili a udeřilo se, aby se poškodilo vlastenecká strana, vlastenecké hnutí. Bohužel spousta lidí, moc lidí tomu neustále věří a neprohlídne. A říkají mi, naši posluchači mi píšou maily a nebo SMSky, co se dočetli na těch diskuzích tam na tom Aeronetu a tak dále. Víte, ať si tam říkají, co chtějí, protože mně to připadá jak sekta. Jak sekta třeba, já nevím, jehovistů, anebo šamanů, kteří, nebo toho šamanismu, kteří tomu svému guru Járovi věří jak pánu Bohu. Jestli se jim to vyhovuje, nechť si to dělají. Ale že tam je jeden jediný cíl škodit SPD, to ví každý rozumný člověk. A kdyby se náhodou objevila další vlastenecká strana, tak bude cílem. Podívejme se, už začíná útočit na Trikoloru Václava Klause mladšího, i když já si nemyslím, že to bude silná strana. To bude opravdu úzká strana, taková intelektuální, těch, kteří nemůžou snést takovýto hulváctví ODS, ale nicméně lze očekávat, že budou v opozici vůči tomu establishmentu, vůči ODS také. No a tak se na ní začne kydat taky hnůj. A pokud, jak říkám, by byla ještě další strana, která by měla šanci proniknout do parlamentu, no tak se bude kydat hnůj i na ní. Vždyť je to úplně jasné. Tak další. Tak prej tady se uvedlo, že se ptali přímo na ministerstvu. Nevím, já jsem se tam neptal, protože ono to je v podstatě jedno. Tady se jedná o jinou věc. Tady se jedná o německou stranu. Jestli on tam páchal trestnou činnost a byl 2 roky, se montoval a poflakoval a ta páchal trestnou činnost po Německu a nedostal azyl, a za 2 roky ho Němci nedokázali deportovat do země, odkud přišel, tak je to vina Němců. A jestli to udělali naši úředníci, že mu dali ten azylový pas, jak se tomu říká, tak je to je tragédie. Protože on opravdu šel tam, kde byl doma. A to je tady. Budu dneska večer ještě volat a nechám to od svých přátel, poslanců na tom ministerstvu vnitra ověřit a pak vám řeknu, jestli to byla nebo nebyla pravda, protože
Víte, pokud to nemám takovouhle informaci ověřenou z důvěryhodných míst, tak se zdráhám tomu uvěřit. Ještě dnes budu psát dotaz a poprosím, ať se zeptají na ministerstvu. Protože když se tam zeptáte vy, tak vám můžou nakecat, co chtějí, vys o chemtrails. Že to nejsou chemtrails, ale contrails a takovýhle blbosti a my to všichni vidíme. Další SMS-ka. Dobrý den, vážený pane kapele. Perlička Kletné. Mám 3 kolegy, kteří tam jeli. Přesně o 7:30 tam už nikdo nebyl. Proč? Protože v 7 dostali slíbených 25 euro. Podívejte se také na ta videa z té údajné demonstrace. Takhle nevypadají demonstranti. Spousta z nich se rozhlíží kolem, neví, co mají dělat a myslím si, že ani neví, proč tam jsou. 25 euro za 3 hodiny. Vy to snad máte? Proč by si tam nejeli zařvat? Ale všichni si říkali, že se tam bavili většinou času o něčem jiném než o Babišovi. S klidným pozdravem z Brna, Lubor Pešek. Pane Lubore, děkuji moc. Já jsem potřeboval vědět od někoho skutečného, jak to tam bylo. A s tím časovým údajem, takhle abych se vám přiznal, tak já jsem se na to nedíval. Jo, na ten přenos. Já jsem měl něco jiného na práci. Ale viděl jsem to, přesně jsem toto viděl 25. dubna, kdy jsem se tam bavil s těmi anglicky mluvícími demonstranty, kteří protestovali proti Tomiovi Okamurovi, Marine Le Pen, Hertu Wildersovi a dalším. Tak ti mi řekli, že dostali na 2 hodiny 20 euro. A měli tam dělat ten Braigel od 2 do 4 a byly 4 hodiny 10 minut a ono se to rozešlo. Takže mi to potvrzuje jenom to, co jsem z toho 25. slyšel sám na vlastní uši. Zdravím vás do studia a přidám něco k tématu. Posluchači vám často píší o vyjádření pana VK, ale často zkresleně anebo neúplně. Zdroj informace o povolení k pobytu v ČR VK uvedl. Uvedl, že informaci získal dotazem na německém ministerstvu vnitra. Potom migrant měl včera co dělat a německé úřady konaly správně. Milan. Nic těžšího, lehčího se zeptat. Já se musím podívat, jaký tam mají telefon a zavolat na německé ministerstvo vnitra. Jenomže ono to pan VK tam ani nemusí volat. Oni mu to řeknou jeho soudruzi z našeho ministerstva. Dobrý den, jen vám chci poděkovat za vaši práci, pane kapele. Vydržte, prosím. Emma, děkujem. Zatím držíme. Ještě jsme se nerozpadli. Myslím fyzicky. Dobrý večer, pane kapele. Tolik jsem se na váš pořad těšila, ale dnes to strašně vypadává. Už dlouho se mi to nestalo, tak zítra ze záznamu hezký večer i vás z Prahy. Paní Ivo, jestli mě slyšíte, vyskočte z toho hlavního streamu a běžte na jiný. Máme jich tam 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dokonce 8. 8 streamů. Vypadává ta jednička. Když jdete na jiný stream, tak ty by neměly vypadávat. Takže říkáme to neustále. Za prvé, restartovat počítače, to pomůže před vysíláním a neposlouchat ten hlavní stream, ale ty další streamy, které jsou tam uvedeny. Protože na ten hlavní stream jsou sousedění největší útoky a je to stream z České republiky. Tak na ten se oni dostanou. Tam už to, i náš posluchač jeden tady hovořil o tom minulý týden, že to poslouchá na jiném streamu a tam mu to nevypadává. Takže takhle. Dobré odpoledne. Dobrý odpoledne, pane kapele Jaroslava. Já jsem už dlouho nevolala a chtěla bych říct všem, kteří poslouchají VK, já už ho neposlouchám dávno, ale pokud někdo zalže, tak já ho poslouchat nemůžu. Takže zbytečně se rozčilují tím, co tam říká, protože takovýmu člověku se nedá věřit. A pak bych chtěla ještě další věc. Já vždycky večer nemám čas poslouchat vaše vysílání, ale poslouchám dopoledne a vždycky jsem si našla na internetu Svobodné rádio online, pak tam byly webové stránky, kliknula jsem a pak tam
se mi objevilo Svobodný rádio a pod tím program toho předchozího dne, a to už tam dnes neuvádíte. Chtěla bych se zeptat, jestli to tam budete uvádět, protože spousta lidí to nemůže poslouchat. Program z minulého dne tam asi nebude. Není tam, ne. Ne, nebude, protože tam musíme dávat ten program každý den nový, že jo? Já nevím. Já vím, ale tam bylo vždycky z minulého dne, co se vysílali odpoledne, tak to jsem mohla poslouchat vždycky ráno, protože jsem si to našla právě tam webové stránky. Ale my tam máme program na týden. Když si sjedete dozadu, tak tam by měl být na celý týden a tam si ten program můžete najít. A to já tedy už neumím najít. Já si budu muset říct synovi, já vás nechci zdržovat. Mě to mrzí, protože vás ráda poslouchám. Já nevím, jak to tam je, tady ty technické věci, to já neumím, já to nedělám, takže ani nevím, jak to tam bylo. To vám neporadím. Ale dříve jste to tam dávali, že jsem dopoledne mohla poslouchat třeba vás. Dneska máte pořad posluchači, tak jsem to poslouchala ráno. No a to tam snad je, ne? Není. Není to já tam. Já se na to musím podívat a pak dáme si nějaký jeden, zase třeba za týden zavolejte. Ano, jo? Ano. Děkuji vám pěkně. Naschledanou. Přeji vám hodně úspěchu a vysílejte pořád tak dobře, jako vysíláte. Moc se mě to líbí. Děkujeme, děkuji. Snažíme se. Naschledanou. Tak. Další je SMSka. Dobrý den, pane Kapal. Je opravdu nutné citovat tuhle snůšku prasáren, co vám několik předchozích takzvaných písatelů bleje do mobilu? Co pak opravdu už nemáte navíc? Za těch 3,5 roku, co poslouchám Svobodné rádio, nepamatuju takovou hromadu hnoje, co na vašich pořadech zaznívá od těchto srnatých bezejněných autorů. S pozdravem Vladimír Kostka, Praha. Pane Vladimíre Kostko z Prahy, já vám nerozumím. Cituju i vás. Já, když mi někdo něco napíše do pořadu, který je interakční, tak čtu všechno a beru každého, kdo zavolá a přečtu všechno tak, jak je. Tak jestli se vám to nelíbí, pane Kostko, tak nás neposlouchejte. Ale já nebudu cenzurovat. Já čtu všechno, co mi přijde, akor s SMS-kama nebo s mailama. Nečtu jenom ty SMS-ky a ty maily, kde se používají sprostá slova a kde jenom ty lidi nadávají. Jo, ty slova ani nemůžu zopakovat, není po 10. hodině. Takže kdybych nečetl všechno, tak tuhle tu vaši SMS-ku taky nepřečtu do vysílání. Ale proč bych to dělal? Je to váš názor, my jsme Svobodné rádio, tak to přečtu. Až budu číst i ty ostatní SMSky. Tak víte, ono to je, teď to nemluvím panu Kostkovi jenom, teď to říkám všeobecně. My vyznáváme svobodu. Každý má právo svobodně se vyjádřit. Někomu se něco líbí, někomu se něco nelíbí. Ale víte, abych cenzuroval a ty, kteří tam píšou třeba názory na Aeronet, na pana VK, to je asi to, co se panu Kostkovi nelíbilo. Třeba on patří mezi ty jeho obdivovatele, nevím. Ale já ani nevyčítám nikomu, že to poslouchá, protože to je každýho svobodná vůle. Tak dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, pane Kapole, tady je Tomáš Zlínský, zdravím. Zdravím. Jenom k té paní, co volala před chvilkou, takže ono to funguje pořád stejně, ten program. To znamená, že ona vychází z toho, že když najede, když si naroluje ten program, tak je tam zrovna dnešek, to znamená pondělí. A tak, jak když chce třeba odrolovat níž, tak používá kolečko, aby jela níž, tak stejně tak to kolečko zase použije na druhou stranu a vyjede jim tam ten předešlý den, předešlý a tak dále, a tak dále. A tam si klikne, funguje to úplně stejně, ona akorát si myslela, že jo, ty do pondělí a nad tím už nic není, ale je nad tím, jo, takže ať si odroluje a je to tam a klikne si. Tak jestli nás paní slyšela, takhle to má, děkuju. A ještě jedna věc, bych tady k tomuto, já jsem včera se díval na 168, co se týče toho člověka, toho, co znásilnil někde u Terezy na to děvče. Ano. Takže
Včera v 168 se skutečně byl nějaký člověk, a já už teďka nevím, ale určitě kompetentní, jestli z ministerstva nebo nevím z kama, a ten říkal, že ten Černoch, on byl, skutečně žádal v Německu o to povolení k pobytu, to nedostal, a teď se tam nějak pohyboval samozřejmě, že jo, tak to nedostal, tak šel pryč z úřadu a teď se tam kde pohlavkoval asi 2 dny, týden, 14 dní, měsíc, nevím, ale pak udělal nějaký trestný čin, jo, zavřeli ho a tím se došlo, že on vlastně, když nedostal ten to povolení k pobytu, tak je, teď tam říkali ten termín nežádoucí, nebo že tam prostě nemůže být, ale tak se na to došlo, to znamená patrně oni, když mu to nedají, tak ho pustí a víc se o něho nestarají. Ale díky tomu, že on udělal ten trestný čin, tak ho zavřeli a hned potom, jak on si to odseděl, a teď zase nevím, jestli 2 měsíce, 3 měsíce, nevím kolik, tak prý ho deportovala německá policie na hranice českého státu. A z toho zase vychází patrně asi ten VK, že oni ho deportovali tam, kde v Evropské unii dostal povolení k pobytu. Rozumíte mi? Ano, ano, to? Asi tak. Ale asi já tak o tom mě. Vím, že on tam nedostal to, ten právo azylu, nedostal mu to odmítnuto v roce 2017. Oni ho nedeportovali, ale mají tam na to terminus technicus osoba trpěná. Jo, takže tak to bylo, ano, on se tak tam, to bylo. On se tam může flákat, jak chce, a když neudělá trestný čin, tak ho nikdo nevyhodí. Tak, tak. Proč on se může pohybovat? On někde, když dostal někde povolení k pobytu v Evropě, tak se v Evropské unii může pohybovat po celé. Ale vždycky, a ono to zní logicky, patrně byl deportovaný tam, kde to povolení dostal země. A to jsme asi my. A to je ta sviňárna, že jsme mu to dali. Přesně tak, samozřejmě, to je jasné. Ano. Tak jo. Díky moc za informace. Naschle. Naschledanou. Takže ano, tak to asi možná bylo. Ale o to je to horší, protože aspoň vidíme, o co tady panu Hamáčkovi jde. Protože ten člověk nedostal z nějakých důvodů v roce 2017, když tam přišel do Německa, to znamená před 2 lety, nedostal povolení nebo to azylový pas. Asi měli Němci důvod, a protože to dávají ohromnému spoustě lidí. Tak asi přešel sem a ti naši mu to dali. Oni se neptali těch Němců, proč mu to nedali. A protože já jsem četl někde, že on od toho roku 2017 neustále páchal trestné činy. To oni se neptali a dali mu to. O to je toho větší tragédie, že takovéto lidi my sem pouštíme. Takže pravdou asi bylo i to, že ty Němci, což popírali vládní nebo novináři a vůbec se to popíralo, že by ho Němci deportovali k nám, ale jestli měl naše povolení k pobytu, no, tak ho sem deportovali. To je celkem logické. Svinstvo, svinstvo, svinstvo. Přesně to říkal prezident Miloš Zeman. Neměli bychom sem pustit žádného toho migranta, protože tato země není pro všechny. Tato země je naše. A tím bychom se měli řídit. A naši papaláši a úředníci taky. A já se vůbec divím, proč. Já jsem čekal, že tam budou křičet na té Letné, že chtějí nové volby. Jo, že chtějí, aby padla vláda. Nic. Nic. Oni chtějí jenom zkrátka Beneše a Babiše a paní Benešovou. A teďka si vemte, co chce paní Benešová otevřít. Jaký případ říká, že se nedošetřil a chtěl by otevřít, aby se došetřil? OKD. A kdo je za OKD? No pan Bakala. A s kým soupeří pan Bakala na české scéně, na tom rybníčku? No s panem Babišem. A tady odsud fouká vítr. Proto vůbec se nejedná o nějaký Čapí hnízdo, prosím vás, kdyby to Čapí hnízdo bylo v rozporu se zákonem, tak za těch 5 let, kolik se o tom mluví, nebo 4, to je jedno, tak už by to bylo před soudem, to vyšumí. Stejně tak vyšumí ty, to, co tam psala ty práskači Piráti a vlastní zráci International, Transparency International, ty jsou, prosím vás, za prvé
zkorumpovaný ve svým hlavním vedení, za druhý jsou tady jenom proto, aby šířili chaos a jsou placeni novým světovým řádem a Rothschildy, takže ty se vůbec nemůžou brát vážně. Já bych je tady zakázal, protože dostávají peníze z cizího státu a proto by tady měla být ten zákaz těchto neziskovek. Ale co je na tom všem vůbec nejhorší na tom na těch demonstracích, že kdyby oni, a on to moc dobře ví, pan ten Bakala, kdyby požadovali pád vlády, oni nepožadují pád vlády, oni chtějí, aby odstoupil Babiš, aby tam šel někdo z ANO místo Babiše. Protože kdyby byl pád vlády a byly předčasné volby, no tak ti, kteří jsou zatím v pozadí a kteří se doufají, že tím Majdánem se dostanou na funkce, kam se normálníma volbama nedostanou, Kalouskové, Drahošové, Bělobrátkové, Hermanové a podobní, Stanjurové, takže ten je z ODS, ale je to taky takovej Gazdíkové, tak ti by se, kdyby volali ti demonstranti po pádu vlády, tak ti by se do sněmovny už nedostali. A tak se to nevolá. A Benešové se bojí ne proto, že by kryla Babiše. Když jsme viděli, že teďka udělala, a já s tím nesouhlasím, že se nemůže odvolat nejvyšší státní zástupce, já s tím nesouhlasím, já bych to naopak dal na určitý období a volit normálně, jako to je ve Spojených státech. Že si myslím, že to je nejdemokratičtější systém. Ale oni se bojejí o Bakalu, že se začne rozkrývat znova svinstvo OKD. A máme zase k tomu indicie, protože už se to soudilo, sice ne kauza OKD, ale jenom peníze, které byly převedeny z toho. A tam dostali nějaký ti kmotři, nějaký tresty a tam už jeden žádá o přerušení trestu. A to znamená jediné. Projednávání celé záležitosti. To je ten důvod, proč chtějí vyhodit paní Benešovou z pozice ministryně spravedlnosti. Protože tam je namočený ČSSD, Kalousek jako ministr financí, později za ministra financí Sobotky se to dělalo. Tam jich je namočených totiž hodně. Takže se to dělalo takhle. Proto tam nebyly na těch milionech chvílek pro demokracii žádný návrh na demokratické řešení. Zkrátka, Babiši, tě nechceme, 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 vypadni. A paní Benešovou nechceme, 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 ať vypadne. Jeden jediný důvod nebyl uvedený, protože u nás máme v právním řádu, a to je taky pravda, zase presumpci neviny. A dokonce se tam hovoří, že do pravomocného rozsudku je nutno se dívat na podezřelého jako na nevinného. Já jsem tady a navíc, jestliže je někdo vyšetřován policií, tak to vůbec neznamená, že musí být vinen. Já jsem byl vyšetřován policií 6x. Ani jednou se to, co mi dávali za vinu těm, kterým jsem šláp na koří oko, tak ani jednou se jim nepodařilo mě usvědčit z nějakého trestního činu. Jenom jsem zveřejňoval pravdu. A druhá věc, to, že je Babiš estébák, tak to mě vadí moc. Právě protože po mně šli a nemám s nima dobré zkušenosti. Ale vědělo se to už v roce 2011, když to ANO vznikalo. Já už tehdy jsem to v novinách psal, když tam přišel první leták ANO 2011, Andrej Babiš, tak jsem psal, že je to estébák. Když to bylo známé, proč to vadí až teď? No, protože se staví proti klimatu podepsat, aby se tady zrušily atomové elektrárny a všechno, protože se staví proti sudeťákům a hlavně
Protože prošlo zdanění církevních restitucí a to je další důvod, proč Kalousek a spol tak řvou. To je msta za zdanění restitucí a já bych byl úplně nejradši, kdyby se projednával v opravdu nestraně způsob odhlasování těch církevních restitucí, protože tam to bylo podle mýho názoru nezákonné. Tam vůbec nebyl důvod stavu důkazní nebo té časové nouze, jak to udělali. Bylo to od Kalouska připravené opravdu svinstvo. Proto musí Babiš z kola ven a paní Benešová, protože se začíná šlapat na prsty někomu, komu to hrozně moc vadí. Ale kdyby tam Babiš nebyl a byl tam jiný premiér, slušný, byl bych radši, protože já ty sebáky taky nemusím. Ale říkám, vědělo se to hned od roku 2011 a nikdo neprotestoval. Dobrý večer, pane Vladimír, já používám stream online Radio Box a je to super, nevypadává. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Ano, to píše víc lidí, že to používají všechno možné a nevypadá to. Já to tady mám na ten program, vysílací to umí ukázat. Když by to vypadalo tady u mě, to znamená, aby byly útoky na naše počítače tady, tak se mi to ukáže a to tady je normální, takže to musí být na trase, a nebo to jsou ty počítače, ono to chce vždycky restartovat ten počítač přes vysílání, a pak hodno se to hodně zlepší. Tak další SMSka. Dobrý den, Hamáčkovo ministerstvo má údajně ročně vydávat cirka 30 tisíc těchto povolení k pobytu. A to už minimálně 2 roky. Děkuji za pořad, Monika. Víte, to jsou všechno strašlivé informace. Já o tom vím, že se vydává hodně těch povolení. A oni potom ale utíkají tam, protože tady je zákon o schengenském prostoru, takže například, teď to vemu ne na migranty, ale na Čechy, když já jako důchodce bych se rozhodl, že budu žít na Malorce, tak v rámci Schengenu a Evropské unie mi tam bude chodit důchod na Malorce. Jo, to znamená, že oni tady dostávají ty jaké sem lifrujou, a my to říkáme neustále, že sem vozí Flixbusy. My jsme teď jeli v sobotu odpoledne z rakouské strany a zase jsme viděli Flixbusy, už mají zatmavená okna, aby se tam nebylo vidět, ale když se podíváte, když je předjedete a podíváte se za řidiče, tak tam je to okno čiré a tam samozřejmě jsou ty opálený, zhasnutý. Jo, tak tam to je vidět, z boku ne, ty jsou zatmavený, ale zepředu, když je předjedete, tak jsou tam vidět. A my to říkáme celou tu dobu. Nic se nedělalo. Nic se nedělo. Takže já celkem věřím, že těch povolení, těch azylových pasů tady oni dávají. Je to možný. Tak, pane Kapal, děkuji za přečtení mojí SMSky. Nejde o cenzuru zpráv, ale o míru vulgarit některých autorů a těch je menšina. Všechny ty výkřiky o děvkách, hajzlech, smažkách, feťácích, Praze, co to nebo ono, postalo to k čemu, co je. Nejsem proti ostřejším vyjádřením na adresu některých stran a politiků. Budiš, ale určitá míra slušnosti by se snad držovat měla. Hezký večer, Vladimír Koska, Praha. Vážení přátelé, napište mi, jestli jste mě slyšeli říkat vulgární slova, který pan říká pan Kostka. Já totiž nemám ve zvyku říkat vulgární slova. A jestliže čtu SMSku, tak ji čtu autenticky. Ale nepamatuju se, že by jich bylo zase až tak moc, pane Kostko. To se nepamatuju. Tak mám tady ještě jeden mail, který mi poslal náš. Tak něco o panu Minářovi. Normálně to nedělám, ale tento synek mi jaksi v mysli nedal pokoj. A tak jsem mu šel etiologicky po stopě. Přátelé, nic moc hezkého jsem se nedozvěděl. Dopátral jsem se několika lidí z jeho místa trvalého pobytu Vodňany a jeho bývalých spolužáků z oné fakulty, kterou se zaštiťuje. Jména zdrojů mých informací neuvedu, protože ti lidé se obávají msty ze strany těch, co Mináře použili a kterého zneužili
v jeho existenční sociální situaci. Mikuláš Minář je synem z rodiny, která neoplývá majetky. Jeho otec pracuje ve Vodňanech v jedné hospodě jako pingl. Ke studiu ho přiměla jeho babička, která má vzdělání a je věřící katolička. Nicméně student Minář měl permanentně problémy se školským řádem a byl podezřelý i z distribuce drog. Není tajemstvím, že se angažoval i ve spolku takzvané kliniky. Podle vyjádření jeho spolužáku to byl nevyspytatelný člověk a potvrdili, že byl někdy počátkem jara ze školy vyloučen. Já k tomu jenom musím říci, že podle profesorů té fakulty, tak on nebyl vyloučen, ale sám přerušil studio. Takže to, aspoň se to psalo na mainstreamu takhle. Bylo mu nabídnuto vedením, pokud tak učiní sám, bude to bez skandálu. Aha, takže jistě, takže udělej to sám a nebude skandál, jasně. Projekt Milion chvilek pro demokracii není nápad Mináře, ale neziskové organizace Člověk v tísni a dalších neziskovek. Protože byl Minář dobrým a zapáleným řečníkem, byl dosazen jako lídr. Ty demonstrace jsou organizovány v koprodukci i s Antifou z Německa, našimi Piráty, Zelenými a KDU ČSL. Ta zajišťovala svost demonstrantů z Moravy a jiných míst. Pan Minář tam působí jako nula a kdo to sleduje, tak mu neuniklo, že se v poslední době po Minářovi slehla zem. Já se domnívám, že ho jaksi odstavili, když poznali, že to byl s ním fatální omyl. No, neřekl bych. Kdo stojí za parazitující organizací Člověkem v tísni? Zločinecká organizace TOP 09 s dalšími parazity KDU, ČSL, Piráty, Fialová ODS a odpadní parta, která si říká STAN. To opravdu tajné služby nemají informace, že vlastně tyto odporné organizace provádí rozklad demokratického systému u nás, kde nerespektují základní premisu demokracie, a to jsou výsledky svobodných demokratických voleb, v případě, že nic nezjistili, že u nás probíhá organizace protidemokratického puče, na co tedy takové služby máme? Takže to je, nebo že by odpovědní vládní činitelé nerespektují případné takové informace, pokud je dostanou. Takže tady jenom na závěr, je to hnus, co se tady děje, ale fakt je ten, že ten Milion chvílek údajně vybrali 5,6 milionů korun od svých příznivců. Nevím, já jsem se na to nekoukal, na ten účet, ale tam se dá napsat cokoliv. Ale že tam je zatím Člověk v tísni, přímo na pánka. Tak to jsem dostal tu informaci snad jako první, hned jak se tenhle Milion chvílek poprvně objevil. Takže tomu bych věřil. Vemu ještě jednu SMSku. Dobrý den, pane Kapale, tady Olga z Českých Budějovic. Poslouchám vás přes YouTube mobilu. Mám tam zadaný kanál Svobodného rádia. Objevuje se mi však stále nabídka aktualizace a také mám oznámení o tom, že mám přijmout nové smluvní podmínky, a to do 22.7. Mám obavu z toho, že vás pak nepůjde poslouchat, že mi někdo omezí poslech. Blázním, poradíte mi, prosím. Moc vám za všechno děkuji. Paní Olgo, poprosím vás, napište mi to do mailu, protože já to přepošlu Martinovi Dukátovi, to je odborník přes tu techniku, a já nevím, jaké nové smluvní podmínky by to mělo být, protože by žádné nové smluvní podmínky nikde nikým nevyžadujeme. A jestli je to na YouTube, tak ani na YouTube nějak. Nevím. Pošlete mi to prosím v mailu, já to přepošlu Martinovi a on vám odpoví, co a jak je. Jo? Díky. Tak já tady nevím o tom, že by se dělali nějaké takovéhle sviňárny. Ale je to docela možné, protože to si budeme povídat, chtějí se vydělávat. Jinak ještě tady mám dotaz, proč nemáme všechny pořady na YouTube. My tam nedáváme pořady všechny na YouTube.
to dávají naši posluchači nějaký, my je tam nedáváme, my máme svůj archiv a ten archiv, ten, tam jsou všechny pořady, které tam můžou být. Nedáváme do archivu čtení knih, a to proto, že se můžou třeba například, teď bude pomalu končit ten Klukovský svět, už je asi 36. část byla, tak ten taky není v archivu, protože si ho můžete jako v audioknihu potom zakoupit za nějakou korunu. A teď, jak jsem začal číst pana Jaroslava Doubravu, tak to taky nebude v archivu, podobně jako nebylo Prolomení hradeb pana Hampla, protože se to dá na stránkách senátora Jaroslava Doubravy koupit, ta tištěná kniha. Takže takové pořady, tyhle ty komerční, se v archivu neobjeví, ale jinak všechny pořady, které děláme, tak ty tam umisťujeme. Další věc se mi ptáli, proč nejsou na YouTube komentáře nebo diskuze. No, řeknu vám to asi tak, já o tom nic nevím, ale my nejsme příznivci moc velkého diskutování, aspoň já teda ne, protože když si čtete některé ty diskuze, tak to je taková úroveň, že je opravdu škoda času je číst. Tak, vážení přátelé, dnešním hostem studia Kladna, tedy Soni Zikmundové a Martina Dukáta, je Monika Piloni. A protože má zajímavé informace, tak neodcházejte od přijímačů nebo od počítačů a poslechněte si Moniku Piloni, která vám bude určitě mít co říct. Já se s vámi ze studia Beta pro dnešek loučím a ještě tady máme jeden telefonát, tak vemu ještě jeden telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý den, vážený pane kapele. Pepa ze severu, já jenom na rychlovku chci taky poděkovat za vaši úžasnou a skvělou práci, odvahu. A chci říct posluchačům taky, poslední měsíc opravdu na tom Facebooku se nedá poslouchat, nedá. Zkoušel jsem to taky restartovat a tak dále, nevím, jestli přišli na tu vlnu. Já teď poslední měsíc poslouchám taky na YouTube a jak psala paní, tak taky mi to napsali, že do 22. se budou měnit nějaké smluvní podmínky na YouTube, tak jsem taky zvědavý, no, co z toho vyplyne. A proč to, Pepo, neposloucháte? Vy nemáte normální počítač nebo notebook? Nemám, právě nemám. Já mám jenom tableta. Máte na telefonu TuneIn možnost chytit? TuneIn jsem měl taky na tom tabletu. Tam jsem to taky poslouchal dříve, ale pak mi to taky nějak tam přerušili, prostě nevím, já ho mám už asi hodně zavěrovaný, ten tablet. Aha. Jo, takže je možný, že prostě už ty cesty ke mně znají a jasný. Říkám, teď mi funguje to YouTube a tam to mám bez problému celý měsíc. No uvidíme, já taky, já tomu vůbec nerozumím, jestli tam mají nějaké novoty teda na tom YouTube, nevím, to opravdu, já tam nechodím, takže nevím. Tak uvidíme, no. Uvidíme. A ještě jednou teda děkuju a mějte se moc hezky. Krásný, děkuji moc, vy se mějte taky hezky, naschle, stejně jako všichni naši posluchači a vážení přátelé, mají být ohromný vetra. Tady dokonce tvrdí, vyhrožují, že v Polabí a ve větších městech, třeba v Praze, jak se to rozpálí, mají být 40. Tak stávejte na sebe pozor, protože to už je opravdu nebezpečná teplota. V této teplotě by se opravdu nemělo nic fyzicky namáhavého dělat a pokud možno, pokud byste nebyli ve vodě, tak radši být zalezli doma a nelíst moc na sluníčko, protože to už budou teploty opravdu, opravdu hrozné. Takže to bylo ode mě všechno dneska. Pepo, ještě jednou mějte se moc hezky a taky. Dobrou noc.
Dobrou, nashledanou. Nebo nashledanou, já vždycky se zvykli říkat dobrou noc. Tak ještě tady mám jednu SMSku. Pavel Řezniček píše, doporučuji aplikaci RadioBox. S pozdravem, Pavel Řezniček. Ano, říkal něco Martin, že na to RadioBox by to nemělo být, tam se dá na to najít a je tam svobodné rádio a tam by to taky nemělo být rušené. Takže ještě jednou doporučení aplikace RadioBox. Tak a my si teď pustíme pár písniček a v 19. hodinou předám vysílání do studia Kladna, ale zase mi tady přišla ještě SMSka, tak ještě vemu. Na Letné se ukázala manipulace masou lidí z podia a řekli chyťme se za ruce a ovce tak udělali. Minutu nemluvit, ovce byly sticha a herecké nuly si užili 5 minut slávy. Ivana. Paní Ivano, je to neskutečné, jak jsou lidi ovce. Neskutečné. Mě vždycky vadilo, když mě někdo dělal, nutil, abych dělal něco, co se mi nelíbilo, nebo co jsem nechtěl. To mě vždycky dokonce vytáčelo do nepříčetnosti, do běla. Protože já nemám rád, když mě někdo manipuluje. A to je manipulace hrom. Tady doporučuje Pavel Řezniček, ten RadioBox, absolutně bez rušení. Takže zkuste RadioBox. Tak, takže my si teď pustíme těch pár písniček a v 19 hodin to přepnu na studio Kladno.